Dobrý. Situace. Je paní na balkoně paneláku a věší prádlo prostě. Věší si prádlo a teď tam dole, ona je někde v nějakým třetím patře, a dole přijede pohřebák, prostě pohřebácký auto. Vyleze z toho ten, jak by se jmenuje, ten zřízenec, nebo ten funebrák, nebo jak se jim říká, otevře prostě tu dodávku a vytáhne jednu rakev, vytáhne druhou rakev, teď prostě si na ně sedne a vytáhne, má svačinu a vybalí chleba a jí. A ta paní, jak věší to prádlo, tak volá, tady jste špatně, tady nikdo neumřel. Se jako podívá, jako jí, že prostě má přestávku, svačí jen. Povídám, tady jste špatně, tady nikdo neumřel. On jako to za chud dojí, že, a utře si pusu a říká, hledám paní Horákovou. Paní Horákovou, to jsem já, to jste vy, vezu vám děcka z tábora.